Středisko volného času v Mostě zve všechny zájemce na masopustní průvod. Pořádají ho pedagogové tohoto zařízení. Ve spolupráci se soukromou základní školou Optima pořádáme teda masopustní průvod, kde bychom chtěli přivítat jaro. Mostecký masopust navazuje na staré české tradice a stává se sám také tradicí. Poloňské akci se koná už po druhé. V neděli 18. února je plánován sraz všech účastníků na prvním náměstí v Mostě přesně v 15 hodin. Kde se průvod vydá směrem ke středu času, kde bude na parkovišti připraven občerstvení a budou tam soutěže. V masopustním průvodu je stejně jako loni vítán každý, dospělý, dítě nebo celé rodiny. Podmínka účasti na masopustním průvodu je jediná. Hlavně se je podmínkou je maska. Kdo přinese masku, tak bude mít koláček. To je ostatně heslo masopustního průvodu, který pořádá Středisko volného času v Mostě. Bez masky nebude koláček. Kromě občerstvení čekají účastníky ve Středisku soutěže, vyhodnocení nejlepší masky a další veselé zážitky, jak je ostatně vidět na záběrech z loňské akce. Podrobnosti najdete na webu Střediska volného času Most.